Po prvom zápase sme vravali, že nie je to dobré. Musí sa vyhrať všetky tri, to nevyšlo. V tých deliacích je to 5. Takže možno zhodnotiť to celé sériu. Tak chtěli jsme víc to určitě, ale po těch dvou zápasech, které jsme prohráli, tak zapojit pánu za těch 5 bodů, i když ty zápasy, si myslím, proti Čechovu jsme byli lepší, prostě jsme nedali gól a i proti Jaroslavli se to dalo, něco se tam dalo uhrát, bylo to, že v konci těsný šance tam byly a jak říkám, měli jsme problémy dávat góly, dneska se to zlomilo, doufám, že to je ten zápas, který nám psychicky pomůže a ty góly budeme zase dávat, nebudeme dávat jenom jeden, protože těžko se na jeden vyhrává, i když hrajeme dobře v defenzivě, posledních, já nevím, taky 8-9 zápasů nedostáváme víc jak 3 góly, takže to musíme vydržet, ale my musíme taky dát nějaký góly. To jsme taky štatisticky hned všechno prepočítali, takže jsme počítali, že tuším před měsícem naposledy to byly víc jako 3 góly. A kdy jste vyhrali vlastně 2 zápasy poslali, tak bylo to nebylo, všechno ne. Jo, tak jak říkám, no, byli to soupeři, který bude hratelný, tady ta série, bude to, teď to bude těžší, ty zápasy, takže je dobře, že jsme se zvedli psychicky, protože teď už to vypadalo tak, jakože ten hokej hrát prostě umíme, předtím to vypadalo, protože si ani nahrát neumíme, takže ty tam byly hezký akce, všichni bruslili, byli lehčí a od toho se to odvíjí, takže doufám, že teď máme ten těžký trip Soči Dynamo a doufám, že se přivezeme a pak ten těžký 4 zápasový tu štůru doma. Ještě musíme také hrát. Zlomilo se to už doma, ale doma mě je výhodná. Doufáme, že jo, no, vyhráli jsme 2 po sobě. Chtělo by to vyhrát, já nevím, 6 po sobě, aby jsme řekli, že se to zlomilo, protože hodně jsme toho prohráli, takže já doufám, že jo, tak určitě diváci minulý zápas měli neuvěřitelný. Protože jsme nevyhráli doma, ani nepamatujeme, tak přišel plný dům a fandili neskutečně, takže dneska taky přišlo hodně a dneska konečně jsme dali víc než 4 góly, takže jsme potěšili, doufám, že tu domácí sérii budeme hrát takhle jako ty poslední zápasy.